máme, děláme. Tam máš skoro prý se dělat. Ne, tam skoro se. Tam zaplave, tam ho až musí najít. Nebej, Dinko, neboj se. On se bojí, no to. Výborně. Je to pro Dinka, kdyby se tam byla. Ale zase nebude to. Já bych pro něj spěšel, kdyby to pečila. Já taky. Já taky. Na sláči, na sláči. Pacha, bude se třepat? Pacha, třepat se. No, třepej se. Tak kde ještě jdete?